No, přesně tak, bo oni tam byli prostě přišli od nás, tam došel na základně, měli prostě těch hranice. Lehni, zakryj se slámou. A já tě přikryju. To je v pohodě sláma, nikdo do toho nesere, nevčuje, prostě sláma. No, jenom. Organizátor. Já nevím, jak jsem vezu, vole. Normálně. Udrží mě to, ty vole. Drží, já jsem v tom ležel. A řekl bych, že jsem trošku větší cvalík než ty. Ty pičo! Mi nenadávej. Ty vole, tady mě brutálně nastřelí, ty pičo. Ty tady byla původně zeď, ne? Nikdy tady nebyla zeď, vole. Tak tam zení. Počkej, kurva, ale vždycky tu slávou. No, tak co, to bylo tamhle, na půlce mimo. To si děláš kozy, vole. 20 minutes later. Ty vole, neříkaj, že to nedostal.